Ústecký kraj. Brána do Čech i vašich srdcí. Ceny hejtmana Ústeckého kraje za rok 2023 znají své laureáty. Ocenění za výjimečné občanské zásluhy o rozvoj kraje se udělovalo ve zrekonstruované vile Diplomat v Teplicích. A to ve čtyřech kategoriích. Dostávají zdravotníci anebo sociální služby za záchranu života, dostávají za regionální rozvoj cenu, dostávají za kulturu a za sport. V oblasti sportu si pro ocenění přijel Jaromír Tvrzník, dlouholetý hokejový trenér, manažer a funkcionář, který stál u založení hokejového klubu Stadion Litoměřice a pomohl vychovat řadu úspěšných hokejistů. Já jsem to celý život dělal zadarmo, já jsem za to nikdy nebral peníze za hokej a tohleto ocenění jako je pro mě hrozně důležitý. No. Výraznou osobností mosteckého kulturního a společenského života je dlouholetý ředitel, jednatel a umělecký ředitel Městského divadla v Mostě Václav Hofman. Významné je pro mě to, že to reflektuje pravděpodobně dlouholetou moji práci. Jsem rád, že si ti, kteří ty ceny dávali, všimli, že v divadlech se také pracuje. Jsem na něj pyšnej, hrdej a jsem samozřejmě hrozně rád a jsem vděčný za to, že jsem tady mohl být s tak výjimečnými kolegy, jako jsem byl tady dnes. Cenu převzal také špičkový mezinárodně uznávaný operatér a ortopedický specialista v oblasti primární a revizní endoprotetiky velkých kloubů Tomáš Novotný. Přednosta ortopedické kliniky Fakulty zdravotnických studií Univerzity Jana Evangelisty Purkyně a Krajské zdravotní Masarykovy nemocnice v Ústí nad Labem. To ocenění je pro mě důležité proto, protože to je poděkování Ústeckého kraje zdravotnictví. A já jsem rád, že jsem reprezentantem jednoho z nejlepších zdravotnictví v České republice. A to je zdravotnictví v Ústeckém kraji. Pavel Pinter stojí za původními nápady a následnou výstavbou přírodovědného centra v Žatci a astronomicko-přírodovědné observatoře v Kadani. Na obou projektech se také aktivně podílí. Jeho vizionářskou myšlenku ocenil hejtman Jan Schiller v kategorii regionálního rozvoje. Pro mě je významné to, že vlastně se tady realizovaly dva velké projekty. Pro mě jsou to velké životní projekty, které jsem realizoval a mám z toho obrovskou radost a samozřejmě jsem rád a jsem dojatý z toho, jak to vlastně bylo přijmuto. Návrh na udělení ceny může předložit občan, skupiny občanů, právnické osoby se sídlem na území Ústeckého kraje a jiné subjekty působící na území kraje. O udělení rozhodují krajští zastupitelé. Návrhů na ocenění chodí celá řada. Jsem rád, že je tady máme a že skutečně máme pořád z čeho vybírat a já myslím, že ještě dlouho budeme. Možná mezi nimi budou jednou i některé ze zpěvaček z Teplické konzervatoře, které doplnili slavnostní večer svým vystoupením. Protože dneska mě překvapilo třeba vystoupení mladých děvčat, které si myslím, že z nich vyrostou jednou skutečné legendy a když jsem to viděl, tak jsem zatajil dech a byl tam cítit ta radost a ten talent, takže si myslím, že tady těch osobností budeme mít ještě víc. Generálním partnerem akce byla společnost ČES.